To nesmím, tam to ne. Nemůžu za sultánem. Princezno, nachystejte se, zavedu vás do hamámu. Kde pak? Do hamámu nechci. Takový je zvyk. Než jdete za sultánem, musíme vás připravit. Za sultánem? A co tak najednou? Takhle to chodí. Dnes půjdete do sultánovy komnaty a strávíte s ním noc. A já vás pro něj musím nachystat. Dobře, že princezna přišla, Válide. Hirem bude mít kamarádku. Od obou se drž dál, Máhydevran. Nech je, ať se třeba pozabíjejí. Jejich šarvátky ti mohou otevřít dveře k jeho výsosti. Válide, Bůh je mi svědkem, přeji si to. Válide, volala jste nás? Posaď se, Hirem. Mehmede, Mihrimah. Pojď, zlata. Pojď, honem, pojď. Tady teď chceš. Využila jsem příležitosti a šla se umýt. Přijď později. Půjde k sultánu. Kdo myslíš, že slyš, že se mě vyptáváš? Běž ven, no tak. Nebyla to Hiremina konkubína? To není vaše starost. Takže sultán si ji vzal do harému. A co tak najednou? Byla to politická záležitost. Nic se nezměnilo. Je to součást politické hry. Jeho výsost jen chce držet princeznu na bezpečném místě. V úhrách to teď vře. Princeznina cena stoupla. Rozumím. Ale pro Hirem tohle nic neznamená. Na to ji znám už dobře. Uvidíte. Ještě to hezky zamíchá. Ublíží jen sama sobě. Není tu můj velký bratr Mustafa? Dělá si úkoly. Přišla si pro děti? Ještě je tu chvíli nech. Jak si přejete? Sultánko, co je? Princezna půjde v noci k sultánu. Takže proto jste si mě zavolali. O co jde, Hirem? Chci se vrátit do komnat. Zůstaň sedět. Nepustila jsem tě. Půjdeš později. Nigar Kalfo, můj kůň zůstal v zámečku. Kdy ho přivedou? Hned, jak bude příležitost. Ještě není připravená? Budeme mít zpoždění, no tak. Jsme hotové, za chvíli jdeme. Rychle.
Nigar Kalfo, pojď sem. Pojď sem. Já ti nedůvěřuji, to si uvědom. Budu tě sledovat. Neudělej chybu. Podruhé už tě Hirem Sultan nezachrání. Kde je princezna? Ať sem taky přijde, ona prý umí mluvit italsky. Až někdy příště, broučku. Mami, co je to princezna? Ty jsi taky princezna? Nejsem Mihrimah. Porodila jsem prince a taky sultánku, ale já nejsem nic. Jsem jen otrokyně. Vidíte, válide. Odveďte děti, ať jdou spát. Esmo. Dávej si před dětmi pozor, co říkáš. Nezapomeň na to, že mají vyrůstat v klidu. Jak myslíš, že můžou vyrůstat, když jim budeš říkat takové věci? Zavolala jste si mě sem? Protože princezna Izabela jde dnes k sultánovi. Bojíte se, že provedu něco nepřístojného, když se to doslechnu? To už stačí. Doufám, že se blíží den, kdy za všechno tvrdě zaplatíš. Můžete mi do cesty postavit kohokoliv chcete, válide. Snažte se sebevíc. Stejně zvítězím. Jedno vedle druhé, všechny jsme tu z cesty. Tak jako jsem smetla ty přede mnou, tuhle jsme tu stejně. Na to klidně vemte jet. Tady to je zlatá chodba. Vede do sultánské komnaty. Ženy, které projdou zlatou chodbou, jsou pouze ty, které byly vyvolené jeho výsostí. Nezapomeňte, když vejdete, pokloňte se a polipte sultánovi cíp šatů. Nesmíte se mu sama podívat do obličeje, dokud vás nevyzve.
Sultánko, princezna Izabela... To slovo nechci slyšet. Odpusťte. Tak co se stalo, mluv? Ráno jí přivedli koně. Slyšela jsem je s Karmínou. Dnes ráno bude jezdit na zahradě. Bude tam jezdit sam? Ne. Vyjedou si prý spolu s jeho výsostí. Přiveď mi Gila. Honem! Můžeme jít do komnaty, princezno. Sultán už tam také přišel. Tolik dní jsem tu už zavřena. Projišťka mě potěší. Prý je v paláci i kostel, je to tak? Ano, to je pravda. A já Irene. Jsem na něj velice zvědavá. Můžeme tam pak jít? Pokud to sultán dovolí, pak tam jistě zajdeme. Ale abyste nebyla zklamaná, kostel už není funkční. Velmi dlouho se nepoužívá, pouze jako sklad vojenské munice. Ale co pak je tohle za krásku? Jak se máš? Ale já s tebou nesmím mluvit, princezno.
Vážně? Nesmím, nesmím, nikdy, nikdy. Jak se daří? Děkuji, Nilüfer, dobře. Čí je to kůň? Ráno ho přivedli ze zámečku, patří princezně. Je překrásný. Jaký má původ? Čistokrevný Arab. Proč jsi přišla? Hirem sultán chce snad také osedlat koně? Ne, Gil Aga mě poslal. Jestli je už sultánův kůň připraven. Teď ho chystají. Gil Aga chce, abys ho osedlal osobně. Dobře. Mám starost o Hirem. Vyvolala rozruch? To není nutné. Už jen její přítomnost vždy způsobí rozruch. Dlouho jsem ji neviděla. Nevychází z komnaty. To ticho nevěstí nic dobrého. Kdo ví, co se jí honí v hlavě? Brzy uvidíme. Měli bychom jí v tom nějak zabránit. Promluvit s ní, vzít jí příležitost. Nedělej si starost, Válide. Já si s ní promluvím. I tak jsem chtěla vidět děti. Stavím se za nimi. Jsem moc šťastná. Už dlouho jsem vás neviděla. Co jinak? Zvykla jste si v harému? Vše je ještě nové, ale zvládám to velice dobře. Učím se. To mě těší. Přeji si, abyste tady byla jen šťastná. Agové! Zůstaňte! Sultánko? Tak co? Udělal Gil Aga, co jsem chtěla? Gil Aga neměl čas, tak poslal mě. Všechno je zařízeno. Ale zda přežije, to už nevím. Doufám, že se ti to podařilo. Sultánko. Hirem? Zavřela ses do svých komnat. Je to tak lepší. To, co vidím, zraňuje mé srdce. A může za to jen Izabela? Spadla z koně, doktora! Znám tě přece moc dobře, Hirem. Raději na své chmury zapomeň. Uklidni se. Mohla by si jen ublížit. Navíc jsem mluvila s Ibrahimem. Přijde o politickou záležitost. Tak se netrap. Politicko? Ta žena je přece v harému, v rodině. Je sultánovou konkubínou. Ubytovali ji v komnatách pro oblíbenkyně. Neřeš to. Sultán to rozhodnutí už učinil. A tobě nezbývá stejně nic jiného, než ho respektovat. Nevíš, co by bylo v opačném případě? Nepoučila ses u Máhy Devran? Děkuji moc krát za tvůj zájem, ale neměj obavu. Já vím dobře, co mám udělat. Hm.
Doufejme. Doufejme, že to tak je. Mě by se rady rozdávala. Jsi jenom Ibrahimova loutka. Loutka.